Ty vole, jedou k shopu, a zrovna možná na košík, jo? No jasně, že na košík, ale něco jiného. Kdo umřel? Ne, nikdo, aha. Ty vole, to jsou kurvy. Jsou vevnitř. Já vím, ale to nestíhám prostě. Je to zlá pěna! Mrtky, vole. Tři jsou down. Zabil jsem je, ještě je tam i jeden. Já vím. Já jsem ty mrtky přejel, ty vole. Ty vole, je tam vevnitř, jde po mně. Cože? Tome, musíš mě zachránit. Jde mi.